Vy jste začínal vlastně svoji kariéru jako kaskadér, a to mimo jiný v celý řadě docela známých hollywoodských produkcí, jako bylo třeba XXX nebo Alien vs. Predator. Tak mě zajímá, jestli se vám tyhle zkušenosti hodily, když jste teďka začal pracovat na vlastně taky řadě zahraničních velkých projektů. Já jsem teda hlavně začínal jako judista a během té doby jsem dělal kaskadéra, ale to byl jenom opravdu koníček. Jo? To já jsem v té době fakt byl judista, sportovec. No a mě to bavilo, já jsem si to prostě užíval a jak jsem koukal kolem sebe, jak to dělají ty režiséři a tak dále, tak já vlastně všechny ty věci se učím z toho spíš jenom, že ne, že bych ho sledoval, jak to dělá, ale jenom je to tak nějak, jako prostě to vnímám. No a musím říct, že mě to pomohlo hrozně moc už vlastně u prvního filmu, který jsem já režíroval, to byl Kajínek, protože jsem o režii vlastně nic nevěděl, ale jenom jsem měl tu zkušenost z toho filmu, načetl jsem si knížky a prostě jsem to dělal podle citu. No a teďka vlastně s těma americkýma filmama, na kterých se podílím, pomáhá mi to hrozně moc. Pomáhá to, co jsem tenkrát zažil. Tak vidím vlastně, jak to bylo, jak to je při tom natáčení a tudíž to můžu uplatnit jakoby na tom teďka jako producent v tom, že vím, co se tam děje. Takže jako určitě mi to pomohlo hodně. No a kromě téhle zkušenosti, říkáte, že jste řadu věcí odkoukal, tak jde tam třeba i o nějaký connecting nebo nějaké kontakty z téhle doby, když jste se podílel na těchto produkcích? Je to tak, jako určitě například Rob Cohen, režisér filmu Triple X, Rychlá zběsile, tak jsme velký kamarádi. Byl můj executive producer na Ghoulovi, na druhém filmu, co jsem režíroval. A jsme fakt jako velikánský kamarádi, ukazoval jsem mu Žižku, dával mi připomínky své a s hodně lidma vlastně z té doby jsem zůstal kamarád, protože jsme se skvěle bavili tady v Praze, oni si to užili a pak vlastně jsem byl pozvaný na premiéru do LA, takže jsme tam byli vlastně na Triple X i na Bad Company, ta byla v New Yorku, to byl s Anthony Hopkinsem tenkrát a to bylo, jako zůstal jsem s hodně lidma kamarád, i s hercema vlastně z té doby, takže jsem i využil ty kontakty do teďka tohohle biznesu. Když jste to zmínil, tak se musím zeptat, jak se Cohenovi Žižka líbil. Tak to je jako otázka. Já vždycky nevím, jakoby ty moji kamarádi, jak mi to popravdě říkají, ale on je poměrně dost drsný, že se z toho nebojí. A byl jako nadšený, takže musím říct, že on byl jako nadšený a dal mi dobrý připomínky, který jako jsem se nad tím hezky zamyslel a měl pravdu v některých věcech. A já, že jsem měl teďka vlastně byl ten covid, tak byla taková doba, kdy už to bylo hotové a já jsem furt tak jako seděl, koukal na to a najednou pak říkám, tohle by se ještě dalo tady trošičku vylepšit. Takže jsem měl možnost takového lehkého odstupu, což mi dost pomohlo, takže to jako bylo dobrý a mohl jsem si to jako ještě doupravit. Samozřejmě většina lidí tuší, že zásadní rozdíly mezi těma americkýma a tuzemskýma produkcemi budou rozpočtový a tak dále, co se týče těchto možností. Ale jaký jsou třeba ty míň nápadný nebo míň zjevný rozdíly mezi těmahle velkýma hollywoodskýma produkcemi a nějakou tuzemskou tvorbou, byť třeba jako velkofilmovou? Je to opravdu, jakoby samozřejmě ten rozpočet dělá hodně, protože potom je jiný i to zázemí. Jo. Paradoxně hodně těch filmů vlastně u nás má docela dost prostoru jako času na výrobu a plno už těch amerických filmů, na kterými koukáme, tak vlastně jedou hodně rychle, natáčí vlastně rychleji než některé ty české filmy, ty menší. A to jsem byl docela překvapený, že to takhle funguje. Je to hodně o tom, že oni jsou hodně sehraný, ví, že mají určitý limitovaný rozpočet, i když velký, ale zase hodně spolknou ty herci velký. Jo. Takže tam jako opravdu velká část toho rozpočtu jsou herci, dost často někdy jsou i jakoby větší část než ten rozpočet na výrobu. Takže tam potom oni musí strašně být sehraný a hrozně rychle ty věci řešit. No a vlastně vždycky je to spojené hlavně s těma hvězdama, protože s těma hvězdama je plno opatření, které člověk tady nemusí řešit. Karavany, lidi, posilovny, věci, které prostě chtějí mít ty lidi kolem sebe, protože furt cestují, zázemí, letadla.
Takže tam je komplikovanější jakoby vlastně ta struktura toho všeho kolem. Jo. Takže to je hlavně jako vlastně na té struktuře toho natáčení a toho managementu toho celého filmu. No a potom vlastně v postprodukci a v těchto věcech některé věci už dělají prostě najednou, takže třeba barvěj i zvuk dělají v jednu stejnou chvíli. Tady u nás třeba se to dělá většinou aspoň tak, že jako jedno za druhým. Tam chtějí šetřit čas zase, protože oni chtějí vždycky co nejkratší dobu od prvního natáčení do premiéry, protože jinak jim v tom leží strašně moc peněz. Takže zase se strašně, hodně se spěchá. Tady ve Varech byl vlastně před pár minutami uveden film Bestsellery, který uváděl Michael Caine. Mě zajímá, jestli jste se vlastně seznámili na natáčení Bestsellerů a odtamtud vlastně jste pana Caina získal pro Žižku, nebo jaká byla tahle cesta? Tam to bylo obráceně, já jsem vlastně získal Michaela Caina pro Žižku a produkoval jsem to vlastně společně s Cassianem Elvesem, který tady se poznal s Michaelem Cainem a bavili jsme se a domluvili jsme se, že by Michael Caine dělal náš další společný film, což je Bestsellers, který jsme točili v Kanadě, vlastně tam jsem odjel asi na týden natáčení těsně před covidem, to bylo taky na poslední chvíli. A to bylo úžasné, protože já myslím, že ten film je jako, že se povedl, že je milej a že je takový jako opravdu Michael Caine je tam hodně jako i on trošku, jako je to takový jako zajímavý. A vlastně já jsem, ten Cassian Elvis, ten producent, vlastně mi říkal, že celý život chtěl dělat aspoň jeden film s Michaelem Cainem. Ale to je producent jako opravdu velkých filmů, asi přes 100 jich natočil, taky produkoval. A já mu říkám, musíme ho oslovit. On říká, to nemá cenu. Říkám, musíme, já tomu věřím, musíme. A on taky, já tak ho oslovím. A pak já sedím na chatě a zvedám telefon, neznámý číslo, a tam je. Ahoj, tady Michael Caine. A já. A on. Máš krásný scénář, kdy to začneme točit. A já úplně jsem, prostě jsem omdlel. Říkám, já. Volám to tomu Cassianovi a ten říká, to není možný. A za chvilku mi přišla MMSka, kde je ten Cassian Elvis s Michaelem Cainem a Cassianovi je 12 let, Cassian je 60 letý, takže 12 letech má Caina vedle sebe a říká, ty jsi mi po 50 letech splnil můj celoživotní sen. V životě by mi nenapadlo, že s českým klukem, ty se mi splní sen s Michaelem Cainem, točí film. Takže já jsem úplně byl vykulený a opravdu je to obrovská, já bych řekl, jako strašná náhoda, ale ono nic není úplná náhoda. A já vždycky říkám, že nejdůležitější je jít si za svým. A i když lidi říkají, to nezvládneš, tak to člověk musí zkusit. No a předpokládám, že podobný to asi bylo s panem Schweigerem a s panem Fosterem vlastně v hlavní roli, že asi to taky nebyla úplná sranda je získat. Tam to bylo tak, že vlastně na začátku jsme měli 2 měsíce do natáčení, utraceno plno peněz na Žižkovi, už to běželo prostě totálně a já neměl ani jednoho herce, ale opravdu nikoho. A nemohl jsem, kromě, vlastně tam je pravidlo u těch filmů, že musí mít člověk toho hlavního, aby mohl oslovit ty další, takže já jsem nemohl oslovit na Michaela Caina ani další, dokud nemám Žižku. No a ty 2 měsíce cirka před tím natáčením už švadlený chodil, říká, nemáme na koho šít, je to úplně v pytli. Takže já jsem si vymýšlel velikosti lidí a říkám, hele, nemůžu ti říct, kdo to je, ale má takovouhle konfekční velikost, aby mohli začít šít, protože jinak. No a ve finále vlastně on řekl, jo, jdu to dělat. V tu chvíli já jsem úplně jako říkal, a tak my to fakt jako natočíme asi. A hnedka za týden na to řekl Michael Caine, ale jak řekl Michael Caine, díky tomu, že řekl, já Bena Fostera jako respektuju, protože to je opravdu herec, který jako já si vážím. Takže to bylo skvělý, to bylo taky jeden z důvodů. A tak všichni ostatní herci, kohokoliv jsem oslovil, tak řekli, s Michaelem Cainem, to se... Takže tam mě to strašně ulehčil ten Michael, že to bylo do Michaela Caina a po Michaelu Cainovi. Po Michaelu Cainovi to bylo easy, až na to, že vlastně 2 týdny do natáčení se nám zvýšil rozpočet o 150 milionů. A to je samozřejmě obrovská částka, my jsme měli 300 milionový rozpočet a pak prostě přibylo 150 a
Prostě já jsem říkal, tak já to seženu. A prostě 2 týdny a sednal jsem to taky. No, povedlo se a vlastně výsledkem by měl být, jestli se nepletu, nejdražší český film. Zatím nejdražší česká produkce, která ale teďka už několik dlouhých měsíců kvůli covidu vlastně leží v šuplíku. Tak mě zajímá, jestli se z toho nervózní, protože ty filmy jako jakýkoliv jiný obchodní artikly se samozřejmě kazí. Vy teda ten film nenecháváte ležet v trezoru, vy do něj pořád nějakým způsobem šaháte a ladíte ho, chápu to správně? Je to tak, jako, že teďka už je to zamknutý a nestříhám do toho. Ale furt je tam možnost ještě upravit barvu, dodělat trik, hudbu. Teďka jsme totálně jako vlastně natáčeli jsme v Čechách, i když mám amerického skladatele Filipa Kleina, který je fantastický. Já jsem opravdu hrozně rád, že ho mám. A už jsem ho právě vlastně použil na filmu Nejvyšší podsta, kde to byl jeho první film, tam já jsem ho potkal a udělal skvělou hudbu, že opravdu jakoby pozvednul o jeden level vejš ten film. Takže jsem se s ním domluvil i na Žižku a teďka vlastně jakoby upravuju nějaký ty věci tak jako lehce, takže je to furt ještě trošku v procesu, ale 95% je hotovo. Jak jsem zmínil, tak vy nás napínáte s tou ukázkou. Tak mě zajímá, kdy lidi budou moct vidět nějaký první trailer nebo něco takového. Já bych to všem tak hrozně rád už všechno ukázal. Já jsem úplně jako opravdu i film. Dneska tady máme projekci tajnou pro Michaela Caina a psali mě lidi nebo potkali mě lidi, tak jsem tam vzal lidi, kterým jsem to ještě jako nechtěl ukázat, ale už mi to nedalo, prostě jsem to chtěl, aby to viděli. Stejný je to s teaserem, mám ho v telefonu, jsem tam ho někomu takhle ukážu a v podstatě jde o to, že hrozně bych chtěl, abych to šlo ven, ale ta Amerika mě v tom brzdí v tom, že vlastně oni to chtějí mít jako první. A souvisí to právě s tou kampaní, kterou teď držíme zpátky, ale hrozně bych chtěl, aby už to bylo. Nemůžu to, co bych normálně mohl a co jsem byl zvyklý u svých předchozích filmů, že už to jako šlo ven víc. Tak my budeme držet palce a těšit se, díky za rozhovor. Tak jo, díky, mějte se. Thank you.